To je mašinka. Dobrý deň, volám sa Patrick Herman a vítam vás pri dnešnom Reflexe. Dnes sme si pre vás pripravili, okrem pár štetiek, bezdomovcov či spoluobčanov, reportáž o otvorení naučného alebo turistického chodníka pri Jankovom vršku. Sprevádzať touto reportážou vás bude Rasťo Ekert a ja sa idem zatiaľ vyšťať. Dobrý deň. Zdravím vás z tohto malebného miesta, ktoré chýri všetkými možnými farbami sveta, kde o 12. hodine miestneho času otvorili nový turistický chodník a v ďalke už vidíme prvých prichádzajúcich turistov. Poďme sa na nich pozrieť. A tam ich už vidíme. Prvých turistov, čo zdolali tento turistický chodník. Pani, prosím vás, môžete na slovíčko? Jo. Dobrý den. Dobrý den. Pozdravuj domů do Čech. Dobrý den. Morava, Slezsko i Čechy. My jsme v telke. Všichni jsou mi bratři. Tak už tu máme našich turistov. Páni, skade ste prišli? Jo, jako mluvíš na mě, jo? Jo, jako já, vůdce téhle smečky, můžu říct, že jsme přijeli z Pardubic. Já jsem z Olomouce, ty debile, co to tady kecáš? Tak jsem se Jo, dobrá, tedy pokračuj. Přijeli jsme jako zájazd, jo? Byli jsme nejdřív 10. Ale kluci řekli, my jedeme na Borůvky. 4 kluci, Honza, Zdeněk a nevím jaký jo? A oni řekli, my jedeme na Borůvky. A já řekl, vždyť kluci, veď my jsme kolektiv, jo? My jsme kolektiv. A Zdeněk mi řekli, my jedeme na Borůvky. A jim řekl, kluci, Téměř se říznu. na každou svíni se někde vaří voda. Jako, já jim to říkal. My to kluci v Naganu vyhrali jako kolektiv, ne jako individuality. Jako kolektiv. Ne jako individuality. Proč tu tohle děláte? A oni furt na těch borůvkách. Oni v těch borůvkách. A teď se je ztratil, jako řekli, že za 2 hodiny se vrátí, ale už je to nějaký ten pátek. A páni, ešte ste nám nepovedali, ako sa vám tu páči? Jako celkem fajn, jo, jenom Jako já nevím, co mám na to říct. Podle mě to není bůh ví co, jako Krkonoše jsou jenom jedný, no jako Sněžka vole, Sněžka, to je naše česká nádhera, no jako a tohle to je slabý odvar vole, tohle je slabota. Tak jako mně se to líbí, počas si vyšlo prostě paráda, nemám co vytknout. Kurva Jiži! Učiš to dítě! Na to jste se vláknu! Jiži, co jsem ti říkal? Kurva, to dítě si nemůže tenhle výlet užít, vole! Toho... Jiži, dosral si celý výlet. I s tím tvojím zasraným děckem. Ja som to, skol som na dole, vole, to je divočina jak prase, kluci. Vole, Michale, to jsi tam dělal, vole? Ja neviem, živý sem byl sem na dole. Vole, to co jsi vystrouhal? Tak musíme tu Nevystrouháš, to bude prach, vole. Kluci, Koukej pojďme na to. radši posvačit, vole. Protože jako já nevím. Jo, jdeme posvačit, vytáhni tu paštiku. Já jsem hladný jako vlk. Já ji vytáhnu, kluci. Reportáž sa už blíži ku koncu, ďakujem vám, páni. Jako ku koncu, Rastíku? Ku koncu? Vždyť ještě posvačíme, jo? Posvačíme? Co to paštiku? Já mám tady v ladvince paštiku. Ona tam vydrží týdny v té ladvince. Máme paštiku. Ďakujem za ponuku, ale ja mám doma večeru. Jako Rastíku. Paštík palí, Jenom jeden ležák. Jako já ani mu ten ležák neponoukej, vole. Vždyť tohle je debilní Corgoň, jako co to má znamená, to stálo euro 50. Corgoň, to je kvalitně slovenský pivo. Poslouchej mě, to stálo euro 50, tohle je svatokrádež. To u nás vyjdou 2 budějovický budvary, vole. Petře, já věděl, že ty budeš zase jenom tak já ti přinesu jeden pořádnej český ležák. No to ti jako děkuju, protože tohle je porádný pivko. Tradičný. Kozl, to je pivko. Jo, opravdu? Naozaj nehádam, nepôjdem, poďme domov. Dovidenia. Kluci, stůjte. Petře, Co se děje? vysvětli mi Co se děje, Handřej? Jako, co máš za To problém?
Kúpil. Co máš za problém? Kto si to kúpil? Kde to je Liptov? Ružomberok. Liptov. No a jako co je zlý? Sme na Liptove. No já si myslím, že jo. My sme na Jankovom vršku. My jsme se ztratili? Jako proč My tady zemřel! Kde je moje dítě, vole? Kde je dítě? Kde je dítě? Přizvuk. Že se nem pletou slovíčka. Jakože, ale to ne proto, že my neovládame češtinu, vole. To proto, že my milujem Slováky. Jo. Ja vidím tu paštiku z Ladvinky. Protože my sme kurva Paštiku, vole!